Ahoj lidi, vzhledem k mimořádné situaci pro mnoho lidí se obracím i na vás, na rušáčky neboli účastníky, absolventy našich kurzů metody RUŠ. V současné době, a doufám, že to máte vyřešený, ale i tak se vám může dít, že máte nepříjemné pocity. Ty nepříjemné pocity většinou pramení ze strachu o svůj holý život a o život ostatních, většinou blízkých kolem sebe. Taky to může být strach o to, že budete trpět, bude vás to bolet, anebo vaše blízké, anebo kombinace všech těchto negací. Jak s ním zapracovat, to vy znáte. Pojmenujte na tom teď nejhorší, jak to souvisí s dětstvím, tam to vyřeším. A následně zkontroluji, jak v tom dětství, tak v současnosti, tak samozřejmě si udělám kontrolu do budoucna, jak toho problému, minus 10 až plus 10, tak samozřejmě i mého cíle minus 10 do plus 10. A nedám pokoj, až mám oba vyladěné na plus 10. Obě kontroly do budoucna, problému i cíle svého. No a samozřejmě tam může být cokoliv jiného. Takže můžete volat podporu, můžete volat na sebičkou, svoje lektory, asistenty, můžete volat kam chcete a my vám rádi pomůžeme. Když byste měli příčiny kdekoliv jinde, budeme rádi za sdílení, ať se můžou poučit i ostatní. A můžete tak pomoct jim to lépe vyhledat v sobě. No a vy, kteří nevíte, o čem mluvím, z toho si nic nedělejte. Metoda RUŠ funguje i pro ty, kteří vůbec tomu nerozumějí. Je to v principu, jako když pouštíte televizi a nejste schopni vysvětlit, jak ty integrované obvody tam zpracovávají ten signál v anténním vstupu a v zesilovači a podobně. Funguje to, i když stisnete jedno tlačítko. Tady teda musíte se rozhodnout pro to, pro co chcete dokázat. A pak vám ruška funguje tak, je to nástroj jako každý jiný. Tak lidi, mějte se moc fajn, mám vás všichni moc rád a těším se zase někdy na další kontakt s vámi. Ahoj!